Tady je Tereska, a tady Daneček a Bahno. Hnusný Bahno. a jdeme natáčet. A jdeme, já jdu na houpačkovou a když natáčím, musím jít na tamtu. Aha. U mě je taky natočící a je to bylo víc větší osačování. A jdeme na to. Koukni na to Bahno. Fuck. No tak, to bahnový challenge, bitch. Bitches. Přijde naše sestřenka, tu nevím. Jaká už to už otočilo, zmazal. Tak kdy přijde naše sestřenka. Můžu se houpat s sebou. Tak pojď na tuhle houpaj. Motherfuckers, bitches. Chceš na tohle? Brácha. Jo. Já jsem mám spadl na to. Bahno, bitch. Jo, prdě, sosovek. Já mám... Já nevím, co vidíte, hele. Já taky ne. Jestli. A vidíte to hodně. Co? Co stalo, bohe? Au, mi se rozepla Do prdele. bota. Kaničky. To. Chápeš ty kaničky? Bouchl se. No božu, od tebe. Sorry. Jdeme natáčet videa. Já jdu na WC, čau. Jako vážně. A nepozorovat. Já jdu na WC. Děkuju. Natáč. Co je? Já taky počuču, ale bych se piču. Máš to! Máš to! Já jsem zavčí, neboj. Jsi ze střicha. Já to čežu. Teď na to. Takže koukněte. Sorry, já to střihnu. Střihni to. Nestříhám. Sorry. Bude to tam nebo ne? Skáču do bazénu. Už jsme tam. But fuck's sake, bitch. Bitch. Mě už je mokrá bodka. Bitch. I pay for kebab. Já nespívám, to zpívá moje čítelka. Že čítelko? Sakra, mi už teče do potota. Ne. Sakra, nedovou botu. Jdeme na houpačku. Nejdu na houpačku. Teď tady prohlídneme barák, sestry. Jo, Sestřenice. tak jdeme. Ty jestli si mohl Tady je všimnout. bazén. Co dá do právě skočí. Mám telefon. Tak je fakt mago. Já jsem se tam už boží se spadnu, vole. Pamatuju, že jsem tě strčila, aby se šenku se měl nad hlavou. Jo. Tak byste mohl s tím telefonem dělat. Tady je sestřenky. Tádo. Můžu to dát už na YouTube.